La, teď by se to zpívalo. I spí. Je dokázaný, že nejospalejší je člověk právě ve chvíli, kdy má vstávat. No proto by si měl počkat, až vstane, a pak si jít rovnou lehnout. La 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 la. Já si zpívám, zpívám, zpívám. Zívám. Co? Zívám. Jo, zívá. Jo. Teda já zívám, tím mi nevypadnou panty. No, třeba je to odtrávení? No musím se na to zeptat pána. Je lékař. Stejně to je výhoda být ve službě u lékaře. No člověk má doktora hned po ruce. Musím pána probudit. Ale tohle to je taky divná věc, to vám teda povím. Támhle má pokoj pán a támhle paní. No to by mě teda zajímalo, jak? Proč se ty lidi vlastně dneska berou? Třeba to tak v lepších kruzích chodí. Pane, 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 pane. Paní, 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 paní. Pšt. Cože? Takže pán dneska v noci nedorazil? Jo, pán se nám toulal. A jo, nic netušit, ženuška spinka. No tohle. Pán už vstal? Pán? Cože pán? Ne, ano, ano, ne. Ne, ano, ano. Vypadáte nějak zmateně. Pane, jo, a zmateně, co vás to vede? Ano. Zmateně. Tam nestupovat. Nestupovat? Ale proč pak? Co je to za nápady? No proč? Protože je nemocný pán. Nemocný? No tak ale tím spíše mou povinnost. Ale já tam větrám. No já pořád uklízím. Tak tam větrám. Cože? Když je manžel nemocný, no. Co to žvaníte? Ale. Cože? Postel ani není rozeslaná. Můj muž strávil noc venku. No pak to vám gratuluju, Kornélie. Pán vám za vaše služby jistě dobře platí. To je hrůza. Po půl roce manželství. Chudáček, paní. Ale dobře mu tak, ale v těchto věcech jsem měla zásadovat. Ťukat. Já, to je pán. Jo, to jsem já. Pán byl celou noc pryč. Ano, ne, paní nic neví? Jo, paní, tak ta odsud právě před chvílí odešla. A kdybych měla soudit dle jejího výrazu. Cože? A k čertu. No ale kdyby chtěl pán slyšet dobrý názor, tak... Dobrý názor? A od koho? No přeci ode mě. Račte si laskavě zachovat odstup. To byla noc. Příště už mě na ples v opeře nikdo nenachytá. Jo, tak pán byl... Na pleše? O opeře? Jo, ne! A jděte k čertu! To pozná i malé dítě, že pán celou noc proflámoval! Milá Kornélie, račte se laskavě věnovat svým povinnostem. No jasně, jdu. Jestli mě ještě někdy někdo bude lákat na ples v opeře. Nebesa jsou mi svědkem, že jsem tam nechtěl. Ale ta čertice madam Aubinová si se mnou dělá, co se jí zlíbí. Člověk by nikdy neměl mít za pacientku hezkou ženskou. A navíc vdanou. Tak, prej. Ve dvě pod hodinama. No, ve skutečnosti až naprší a uschne. A já tam čekal do tří, jako blbeček.
Ale pak jsem se naštval a šel domů. Přijdu ke dveřím, klíče. Zapomněl jsem je v kabátě na všední den. No, když zazvoním, probudím ženu. No, pak jsem se rozhodl, že přenocuju na odpočívadle na schodišti. Kdo nestrávil noc na schodišti, si nedokáže představit, co to je. A tady jste, konečně. Tady jsem. Ty jsi spala dobře? Jsi ale raní ptáče. A co vy? Já jsem měl ještě nějakou práci. Kde jste byl v noci? Prosím? Kde jste byl v noci? Já slyším. Kde jsem byl? Kde jsem byl? No, ale... já jsem ti to včera večer neříkal, když jsem odcházel. Tak jsem ti neříkal, že jdu k Buzinetovi? On je totiž Buzinet vážně nemocný, víš? Opravdu? A vy jste u něj strávil noc? No, jsem u něj musel bdít. V tomhle? No, já ti to vysvětlím. On je totiž Buzinet tak nemocný, že sebe menší rozrušení by ho mohlo zabít. Víš, tak jsem si pro něj připravil takový menší večírek, víš, takový to... Měla babka 4 jabka a dědoušek jenom 2. No samý doktoři, ty si dokážeš představit, co to bylo za legraci. To bylo od vás teda příšerně rafinované, takže je s ním konec? Jo, s tím už je konec. Zvoní mu zvonec. Pane, je tu pan... Je tu pan Buzinet. Dobrý den, doktore. Dobrý den. No, jste nemocný, jo? Kdo? Já? No. Ale v žádném případě. Daří se vám dobře, pane Buzinet? Jak vidíte? No, jak vidíš, vypadá moc špatně. Říkám vám, že jste nemocný. Proč by měl být pan Buzinet nemocný, když říká... A co on o tom ví? Není doktor. Říkám ti, že je s ním amen. Se mnou je amen? Už je to tak. A právě proto nad vámi můj muž probděl dnešní noc. No to on nade mnou probděl dnešní noc? No, vy jste si to ani nevšim. Ne. No, tak už ho nech. Vidíš, že blouzní. No. Jediný nemocný je tady zřejmě doktor. No nic, pane Buzinet, opatrujte se. I když na člověka v agónii vypadáte docela dobře, to bude asi tím, že už ji máte tak dlouho. Ona totiž ta agónie je chronická. A na to se jen tak hned neumírá, že? Je to jasné. Podvádí mě. Však já mám. Člověče, co pak to nechápete? A co bych měl chápat? No situaci! Když jsem vám předepsal agónii, měl jste v ní zůstat. A dovolte? To jste se musel přijít předvádět zrovna teď? Já? Ne, co? To jste nemohl mít aspoň trošku taktu a nechodit sem? No jak jsem to podle vás měl tušit? Co je to za nápad přijít si mírnik s klidem, kteří se na vás vymluvili? Ale kdybyste mi to byl řek. Ne, vám se musí všechno vysvětlovat po lopatě, ale že? Ale to je přeci normální. A co tu vlastně chcete? Co jsem to chtěl? Co jsem to chtěl? Jo, víte, já přicházím vždycky, když se dá prokázat nějaká ta službička. Aha, no tak, když jde o nějakou tu službičku... No, kterou byste mi mohl prokázat? Aha, tak to se omlouvám, ale jsem unaven, spal jsem na odpočívadle. Ale to mi nevadí. No, to je od vás milé, ale přijede tchýně, přijede dnes do Paříže, takže chápete. Chápu, takže k věci. No, promiňte, Kornélie! Prosím vás, zbavte mě toho člověka. Za 5 minut začukejte, vezměte si nějakou vizitku, jakoukoliv a řekněte, že ta osoba se mnou potřebuje nutně mluvit. Jinak se ho nezbavím. Já rozumím. Lék proti obtížnému hmyzu. Jistě víte, že před rokem jsem díky svému dědictví, které... Dědictví? No ano. Za obnos, který jsem obdržel po stričkově smrti, jsem koupil v Paříži dům v Milánské ulici číslo 70, ale nedaří se mi udat všechny byty. A tak jsem přišel. No jestli byste mi nepomohl některý pronajmout. A kvůli tomu mě pronásledujete až sem? Ale počkejte, neproděláte na tom, postarám se vám o klienty.
Jděte k čertu, jestli si myslíte, že budu pronajímat ty vaše byty. Ale ne všecky. No je tam třeba jeden v mezaninu. Zařízený. Výhodná nabídka. No bydlela tam jedna švadlenka. No to vám byla zvláštní historka. Představte já vám se... kašlu na nějakou vaši historku, na nějaký váš byt a na vaši švadlenu. Co si myslíte, že s tou švadlenou budu dělat? Ale tady nejde o švadlenku, ale o ty byty. Ne. A to jste si na to svoje vyprávění nemohl vybrat lepší chvíli? Když si pomyslím, že moje žena, moje nebohá žena. Vy jste ženatý. To já jsem o ženu přišel. Bohužel. To je radost. Jak radost? Chci říct starost. To byste nevěřil, co se v životě může přihodit. V 5 minutách byla pryč. Mrtvička. Ne, voják. No nechal jsem ji na lavice v parku. Ještě ji říkám. Počkej tu na mě, skočím si do trafiky pro tabák. No a už jsem ji nikdy nenašel. Ťukal! Někdo ťukal. Pane, je tu jistý pán, který si s vámi přeje hovořit. Tady je jeho navštívenka. Výborně, děkuji. Můžete jít. Omlouvám se vám, ale to je jeden otrava, ale nemohu ho nepřijmout. Ale ty já znám, ať jde klidně dál, zůstanu tady, aspoň dřív vypadne. No, to je hezký, ale on se mnou chce mluvit mezi 4 očima. Co je to za vlezounka? No ne, to je Ševasie, to já moc dobře znám. Ne, to není... Stanu tady a stisknu mu ručku. To není on, to je jeho otec. Ale toho nikdy neměl. Měl, tak je to jeho strýček a nechce být viděn. Takže pán, chápete, no. Chápu. No, tak byste mohl odejít. Víte co, počkám vedle. Snad nevypadne, ale jak chce, budu ho tam dusit třeba celý den. Tak. Mám nápad. Kdyby vás ta štěnice otravila moc dlouho, můžu vás ho zbavit. Zaťukám, pošlu vizitku a vy řeknete, že je to nějaký otrava, kterého neprodleně musíte přijmout. No to je nápad, no. Na to jste musel přijít určitě sám, že jo? Tak už běžte, je tam kanapé, zatímněte si a už se nelezte. To je dneska den. No, když si pomyslím, že pán je lékař a nezneužívá svého postavení, abych se těch otrapů zbavil. Já už myslel, že neodejde. No, já bych na pánově místě do něj napumpovala drogy. Jsem úplně vyřízený. Zkusím si na hodinku zdřímnout, ať mě nikdo nebudí. Ano, pane. To je paráda. Cítím, že usínám. A nebude to dlouho trvat. A mám pána budit? Ne, pokud nebudu spát. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Nespívat. Bochy, bochy. Bochy, bochy. Pšššš. Seruško. Zeťáčku. Pane, je tu vaše tchýně. Paní, já vám nesu psaní. To je madame Agerville. To je madame Agerville. Děti, moje. Malinko. Maminko! Maminko! Co se děje? Tchyně! Ano, jsem to já! Tak dceruško, zeťáčku, nepolíbíte mě? Zrovna jsem to chtěl udělat, ale to víte, ten šok! Usínáte bez tchýně a probudíte se s tím tchýní. Tak obejměte mě. Moc se mnou neloucejte,
To víte, když člověk není úplně probuzený, tak... Jakže? Vy jste ještě spal? O, tak trošičku to jsem... To se hned pozná. Vypadáte přespale. Vážně? Jste rozený psycholog. Dceruško, zeťáčku, já jsem tak ráda, že vás zase vidím. Ale ten miloučký mulinot zhubnul. On zhubnul. Pravda je, Ivonko, že s tebou je to naopak. Svatba vám jde k duhu, mulinote. A proč jste takhle oblečení? Jdete na pohřeb? To je kvůli vám. Cože? Na vaší počest. Pán bděl u jednoho nemocného, který trpí chronickou agónií. No. Vážně? Vy máte noční pohotovost? No tak když je bál dočít lékařů. Vy jste nastydlí. Dožičku. Ivanko, tvůj muž je nastydlí a ty mu ani neuvaříš bylinky. Až se o mužíčka postarají jeho pacienti na jeho tanečních konzultacích. Ty jsi... Ty nemůžeš ale... ani otevřít kufr. Je! Tady! 11 korun mě stála. To tě proplatí. Ty jsi ale na svého mužíčka nějak kousavá. Že je kousavá? Já jsem celý pokousaný. Vy jste se porafali? No to zrovna ne. Ale občas má někdo problémy s probuzením. Zatímco někdo se neprobouzí vůbec. Jen klid, jen klid. Nejlepším lékem na manželské hádky je tchýně. Odborně se tomu říká vytloukat klín tchýněm. Pane, ten pán, co tady byl před chvílí, mě požádal, abych vám předala tady tu navštívenku. Jo, páha, buzinek, prosím vás, řekněte mu, že nemám čas a ať přijde jedině, kdyby byl nemocný. A kdo je to? O, to je jeden otrava, chronický. Kornelie, prosím vás. Běžte ke mně do pokoje, pospěšte si a přineste mi můj domácí kabátek. Co říkáte? Přijďte s kabátkem. O, pán je tak hodný, mnohokrát děkuji, pane, pán je tak hodný, ale tak hodný. Děkuji, pane, tak hodný, ale tak hodný, děkuji. Nechápu, co je na mě tak hodného, když po ní chci svůj kabátek. Ježíš, ženská, já jsem tady, nezapomněli jste na mě? Ne, nezapomněli, ale běžte. Nechytí mě. Běžte pryč už, běžte. Co je to zač? To je jeden nemocný. Vážně? No. A proč ho vyháníte? Protože je... tak nemocný, že když se vás ta nemoc chytne, tak už se vás nepustí. Ale vy si s ním docela dobře rozumíte, že? No, jen do mě. Tady se něco děje. Musím si vážně pohovořit s Ivonou. Můj milý mulinote, nechte mě prosím s mou dcerou o samotě. Musím si s ní vážně promluvit. S radostí. Ještě když má moje žena takovouhle náladu. Tak co je? Co se děje? Co máš proti manželovi? Mamiko, já jsem tak nešťastná. Ale co se děje? No, on byl celou noc pryč. Cože? Kdy? No dneska, tuhle noc. A možná spousta nocí předtím, aniž bych si toho všimla. Aniž by si z toho všimla? To se snad ještě pozná, ne? No a jak? A zvlášť v noci. No hrome, kde máte ložnici? No, kdo? Já? No ty, on. Vy? No, tak já mám ložnici tady a Francouza tam. Já? Ty tady, ty tam, on tam, ty tam. Půl roku po svatbě? No, takhle je to u nás od jak živa. Ale to je chyba. Zásadní chyba. No věř mi,
Společná ložnice je zárukou manželské věrnosti. Ta dokáže udržet na úzdě i ty nejsvobody milovnější nátury. Ale to jsou, děvenko, základní věci. To jsou kubecké počty. No. Promiňte, madam. Nakažený. Chtěl bych mluvit s panem Mulinotem. Abyste se s tím zase domlouval? No, že se nestydíte. Ale já přece... Ano, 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 ano. Jděte si lehnout. Cože? Proč si mám jít lehnout? Když je člověk nemocný, má ležet. Jděte si lehnout. Tady jsou snad všichni nakažení. No, tak tedy vyříte Mulinotovi. Ano, jistě, všechno vyřídíme, ale už jděte. Jděte díky, si lehnout. Díky. Dovolíte, abych vám políbil ručku? Cože? Je! To v žádném případě! Surovče. No. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak ty říkáš, že byl celou noc pryč. No úplně pryč, mamiko, já jsem tak nešťastná. Ale tak mi to nejdřív vysvětli. Jo. Takže Mulinot ti zahnul. A s kým? No, jak s kým? No tak hrome, takový manžílek se netoulá po nocích, aby pozoroval hvězdičky, ne? Máš nějaké podezření? Nemám. Ale včera se našla v jeho kabátě. Tuhle rukavičku. Oh, dámská. Dámská rukavička. Ale to je stopa, to je stopa. A v jeho papírech? No tam jsem se nedívala. Ale to je chyba. Tak to dělají všechny ženy. To je jediný způsob, jak zjistit, co v nich je. Tvůj muž, nech mě jednat. No, snad už to bude lepší. Snad jí maminka uklidnila. Mulinote? Ano, maminko. Nebudu chodit kolem horké kaše. Znáte tuhle tu rukavici? No, znám, co jsem se jí nahledal. Nesahat. Čí je ta rukavička? Moje. Co? Tahle velikost? Ha. No, ona je to taková zvláštní rukavička, víte? To je na zmenšení ruky. To se takhle stáhne palec, natáhnou se prsty a takhle se to... Tam... Je to dámská rukavička. Myslíte? No, to ona jenom tak vypadá. No, víte, to ona se mi namočila a srazila.